Navštívili jsme závod Jutta Upice a ředitele tohoto závodu, pana inženýra Jiřího Vláška. Zeptali jsme se, jak si na tom Jutta v současné době stojí. Loňský rok přes covidovou krizi, můžu říct, že byl velice úspěšný obchodně a s tím tedy souvisí i další předpokladný rozvoj našeho závodu. Zjistili jsme, že se v současné době bourá bývalá školka. Jak to je? Rádi bychom tam v letošním nebo příštím roce vybudovali novou halu, kde budeme finalizovat naše produkty, abychom vlastně sjednotili ten tok materiálu v rámci závodu. Je to takový další krok v postupném přebudovování upického závodu v moderní, novou progresivní tkalcovnu. A v současné době, když se zeptám, jak jste na tom s covidem? Samozřejmě probíhaly tady všechna testování v rámci vládních nařízení, ale mohu říct, že jsme tu situaci celkově zvládli, že to byli jednotlivci, kteří prostě byli nemocní a významným způsobem to nijak výrobu neovlivnilo. A pro letošní rok připravujete navýšení výroby oproti loňskému roku? V podstatě bychom měli zůstat na stejném ale objemu výroby, ale měli bychom si připravit kapacity pro rozšíření třeba v příštím nebo v následujících letech. Ale pro letošní rok počítáme se stejným objemem výroby jako v loni. Možná bych se krátce vrátil ještě k té školce. Od kdy vlastně školka patřila k Jutě? Školka byla postavena někdy kolem roku 1980, fungovala zhruba něco přes 10 let. A pak už vlastně ten objekt nebyl komerční, jak využíván a v podstatě po 30 letech už nezbylo nic jiného, než udělat demolici a postavit tam novou výrobní halu. A co si přát do budoucna? Největší devizou každého závodu jsou její pracovníci. To znamená, co si přát, aby lidi, kteří tady pracují, byli spokojeni, aby to řekli svým známým, aby tady prostě byl velký zájem v Jutě pracovat. Myslím si, že Juta je zajímavá a perspektivní firma a že tady najde uplatnění každý, kdo chce pracovat a my ho hrozně rádi uvítáme. Přeju vám, ať se vám opravdu daří. Děkuju. Pro televizi ES Jaroslav Jevousek.